Nová sezona startuje už za pár dnů, respektive za 2x8 dnů bude tady start nového ročníku první ligy, která má titulárního partnera společnost Šance. Jaké aktuální pohyby v kádru Dukly Jihlava jsou? Odpoví jednatel Dukly Jihlava, pan Bedřich Štěrban. Tak dnešní den se událo několik věcí. To první je, že jsme se rozhodli, že Nikolas zůstane u nás, že bude golmanem Dukly Jihlava. Takže jsme dneska využili opčního práva na prodloužení smlouvy do 30.4.2019. Zároveň jsme s Niklasem podepsali žádost o transfer, tak aby se hráč papíruje přestěhoval ze Švédska v podstatě k nám. Druhou věcí je, že dneska David Čermák podepsal novou dvouletou smlouvu. Zároveň jsem dneska dostal na vědomí, že Kuba Škarek bude působit příští rok ve Finsku, v Pelicans Lahti, což znamená, že v téhle chvíli jsou platné obě dvě smlouvy, jednak smlouva s NHL a jednak smlouva s finským klubem ohledně hostování a úhradě za hostování Kuby Škarka u nich. No a neposlední tou věcí je, že jsme se dohodli s klubem Setín a vyměnili si hráčská práva Štindl-Březina, takže Štindl se stává kmenovým hráčem Dukly Jihlava a Březina se stává kmenovým hráčem v Setínu. Děkuji za informace.